zostaneme na tejto strane, hej? Trošku vyššie, až do tejto. No dobre, vezme. No, nech sa páči. Neviem, mám otvoriť aj na ruky? Nie, práve som ti takol, že nech to je takto. Môžeme štartovať záznam. Záznam beží. Príjma. Ďakujem pekne. Teda môžeš pracovať, len kroky by sme potom počuli, takže skús z miesta. A o 3 sekundy, nech sa páči. Takže se nám podařilo vybudovat sluneční soustavu, planetární systém a zdá se, že teď už tady bude úplná idyla. Stále jsme ovšem ještě v hluboké minulosti a ta idyla se nedostavila. Naopak nastalo něco velmi překvapivého. Dnes máme velice dobré důkazy o tom, že asi 0,5 miliardy roků po vzniku sluneční soustavy se tady vytvořila situace asi jako když na dálnici dojde k hromadné havárii. Prostě najednou se začala srážet tělesa, která původně vypadala zcela nevinně, jenomže během té 0,5 miliardy tak se nám v hrubých obrysech podařilo doslova vybudovat sluneční soustavu a zdá se, že teď tady měla zavládnout naprostá idyla. Jsme ovšem stále v daleké minulosti, před více než 4 miliardami let. A ta idyla trvala relativně krátkou dobu. Dnes máme dobré důvody se domnívat, že zhruba před těmi 4 miliardami let se stalo něco, co bychom mohli připodobnit na té naší kruhové dálnici k situaci, kdy tam dojde k hromadné řetězové srážce. Najednou se mnoho těch těles, která vypadala úplně nevinně, dostala do kolize, a to prudkými vysokými rychlostmi. Jak se to mohlo stát? Je to z toho důvodu, že když máte dost času, tak sem tam některé těleso vybočí z té kruhové objezdové dráhy, dostane se na novou dráhu a ta už potom může být libovolná, čili může se srazit s původními planetami velkou rychlostí. A my máme dobré astronomické důkazy o tom, že to tak skutečně bylo. Když se podíváte na Měsíc, a stačí dokonce podívat se očima, nepotřebujete žádný dalekohled. Vidíte, že na jeho přivrácené straně jsou tmavé velké plochy. Vypadá to zejména v úplňku, jako když se ten měsíček na nás usmívá. Ale usmívá se plochami, které vznikly obrovskými nárazy zhruba před těmi 4 miliardami let. To stáří je určeno relativně právě z toho, že máme vzorky měsíčních hornin, a tak víme, že právě tehdy se na Měsíc zřítila obrovská tělesa, která dokonce prorazila kůru Měsíce a vytvořila rozsáhlé ploché pánve zalité lávou. My jim říkáme Měsíční moře a každý přirozeně ví, že tam žádná voda není. Je to čistě dohodnutý název. Ale něco podobného se odehrálo i na jiných tělesech sluneční soustavy. Vidíme to na Merkuru, vidíme to na některých velkých měsících Jupiteru. Prostě bylo to období, kdy těch srážek bylo asi 1000krát více než v současné době. Říkáme tomu období těžkého bombardování. Tato epizoda netrvala dlouho, trvala snad 100 milionů let a pak se sluneční soustava nápadně vyčistila. Je však zajímavé, že právě tehdy, když skončil období těžkého bombardování, zřejmě i naší Země, došlo zde k rozvoji života. To prudkými vysokými rychlostmi. Jak se to mohlo stát? Je to z toho důvodu, že když máte dost času, tak sem tam některé těleso vybočí z té kruhové objezdové dráhy, dostane se na novou dráhu a ta už potom může být libovolná, čili může se srazit s původními planetami velkou rychlostí. Merkuru, vidíme to na některých velkých měsících Jupiteru, prostě bylo to období, kdy těch srážek bylo asi 1000krát více než v současné době. Říkáme tomu období těžkého bombardování. Tato epizoda netrvala dlouho.